Ahoj, ahoj, já vás vítám u nás na kanále Létající kokřík. A dneska bude téma vibrační nebo elektronický výcvikový obojek pro hluchýho psa. Je to téma, na který se mě docela často ptáte a který já jsem řešila s Boltíkem. Boltík už je 2 roky hluchý. A vyvstal problém, jak ho pouštět na volno. Protože když s tím psem nemáte oční kontakt, tak ho prostě nezavoláte. A máme tedy takový moderní technologie, takže si můžeme pomoct. A já bych vám teď chtěla ukázat arzenál obojků, který já jsem vystřídala. A nejenom těch, protože některý už jsem prodala. A říct vám moji zkušenost, aby vy jste si mohli rozhodnout, jestli si pořídíte obojek, elektronický obojek, anebo přímo specializovaný vibrační obojek, protože je v tom rozdíl. A záleží na tom, co se bude hodit vám, protože já jsem vyzkoušela oboje a nakonec jsem zjistila, že ta první varianta koupit specializovaný vibrační obojek je pro nás asi ta nejlepší. Protože, já vám řeknu rozdíly. Tak vibrační obojek, je to takhle obojek, vypadá úplně stejně jako elektronický. Já mám teda tady něco koupeného z Amazonu. Není to to nejlevnější, prosím vás, nejděte po ceně, protože já jsem koupila z Amazonu 2 a jeden byl úplně jako volky-tolky, že měl v sobě vlastně mikrofon a ten obojek měl v sobě reproduktor, takže vy jste na dálku zavolali a že tomu psovi to mluvilo pod krkem a měl takový jako pokročilejší funkce. Vypadalo to strašně hezky, ale pes je hluchej, takže on jako neslyšel, co mu říkám stejně. A měl jednu velikou chybu, a to načasování. Já jsem tady zmáčkla knoflík a než ten obojek přijel ten signál, tak bylo strašné zpoždění a mezi tím třeba už to auto projelo. Já jsem potřebovala jenom zavibrovat, podívej se na mě, a abych jako na dálku toho psa jako zadaunovala nebo mu řekla zůstaň nebo něco takového, jenže než to doletělo do toho obojku, tak to mělo strašné zpoždění, navíc se to i dost blbě mačkalo, takže já jsem nevěděla, jestli jsem zmáčkla ten knoflík nebo ne. A bylo to jako fakt nespolehlivý. Nedalo se na to spolehnout, že třeba na 20 metrů by to fungovalo. Takže já jsem ten obojek poslala do světa, protože pro nás to nebylo vhodné, ale pokud byste třeba měli nějakého nedoslýchavého psa a chodili byste jenom do polí, tak asi pro vás by byla varianta fajn. Jestli otázka je, jestli by to ten pes z toho reproduktoru, protože ten reproduktor byl taky dost nekvalitní, poznal. Takže za mě, i pokud by tam byla funkce elektrického výboje, otázka, jestli by to třeba neprobíjalo, když je vlhko, protože mně se stalo, že přišla klientka s levným elektronickým výcvikovým obojkem a on prostě ve vlhku probíjel. Jo, jsme to zjistili, že pes šel a takhle dělal a bylo to večír a bylo tam normálně vidět jako takový jako malinký záblesk od toho, takže nedoporučuju kupovat levné obojky, fakt nedoporučuju a nedoporučuju kupovat ani jako na českých e-shopech. Jsem viděla přesně tenhle ten obojek, akorát to mělo jinou značku a stálo to asi o 1500 víc, než já jsem za to dala z Amazonu. Takže nedoporučuji ani kupovat no-name značky, i když vám ten dovozce tvrdí, že to je ověřená značka. Doporučuji kupovat fakt nějaký značky z Evropské unie, abyste měli jasno, že to splňuje aspoň nějaký limity. Já jsem taky tady na poprvé s tím nepochodila. Tak máme tady tenhle ten obojek, který je přímo pro hluchý psy. Má několik levelů vibrací, má nějakých 16 levelů vibrací a pak má ještě zvuk a má taky nějak... Má i jako různý ty zvukový signály od těch nejtišších po fakt hlasitý a můžete si vybrat, co ten váš pes uslyší. Protože se mi fakt stalo, že si myslím, že jeden z těch signálů ten pes slyší. A navíc tenhle ten signál zvukově je dobrý, když toho psa hledáte, máte ho někde venku a nemůžete ho najít, protože Boltek už je starší, tak si třeba i někde usne venku na sluníčku a vy ho třeba nevidíte, tak stačí zapípat a je to fakt hlasitý pípání, že prostě po sluchu jdete a najdete si ho. Moc fajn je, když má ten obojek i možnost jakoby světla, že bliká. Tenhle ten zrovna nemá. A ty vibrace, protože já jsem se to snažila jako nastudovat, že Bolt na ty vibrace vůbec nereagoval, jak kdyby neexistovaly. Jo, prostě já jsem to dala na tu největší
což jako slyšíte, že to vibruje. A on prostě na, fakt to jako vibruje, jo. A on, když to dám na stůl, tak to je, jo, opravdu. A on na to nereagoval a vlastně musela se mu to napodmiňovat, protože ani elektrický obojek, elektronický výcvikový obojek, když už chceme být šťourové, neudává směr, takže jsem ho to musela naučit. A zjistila jsem, že spousta psů to bere jako, že se nic neděje. A pak jsou ještě psy, který to strašně děsí a může to vyděsit k smrti. Tak proto je lepší, když ten obojek má jakoby škálu, volitelnou škálu té síly těch vibrací, protože dá, kdybyste měli jenom ten jako výcvikový obojek elektronický, tak většinou on má jenom jednu sílu těch vibrací, nebo jenom čtyři. A když dáte psovi, který jakoby fakt se bojí a dáte mu tohle na krk, tak on se vám jako fakt strachy šíleně lekne a příště bude ještě na to víc citlivější a vždycky pak vyletí z kůže. Takže buď to jsou psi, který to extrémně vnímají, nebo to, který nevnímají. A ty, který to nevnímají, tak to pak začnou, i když to trošku ze začátku vnímají, tak to začnou ignorovat. Takže je dobrý u těch psů, který to ignorují, trénovat, vysvětlit jim, co to je, a u těch psů, který se bojí, aby to mělo nastavitelnou stupnici, protože pokud budete mít psa, bude něčím venku vzrušený, bude si čuchat nebo něčím zaujatý, tak potřebujete vysokou stupnici toho, abyste toho psa z toho vytrhli, aby vůbec zareagoval, že to vibruje. Jo? Což my řešíme u Bolta a řeším to u víc psů, protože tohle, i když vy slyšíte, jak to vibruje, tak není známka toho, že to pes zaregistroval. Jsou to prostě takový ty těžkotonážní psy, který moc nevnímají to svoje tělo, nejsou na sebe opatrný, tak prostě oni to neberou rozdíl mezi tím, jestli se někde jako zrakvili, nebo jestli vy jim vibrujete, jo. Takže takovýhle typ psů vám ani třeba na tu nejvyšší vibraci nemusí přijít a nemusí ani zaregistrovat, takže vy potřebujete toho psa citlivět na to svoje tělo, takže zase super jsou nějaké jako cvičení na to, na ovládání svého těla a vnímání svého těla a kontinuálně ho učit, že tohle udává směr, otoč se na psovoda. Takže proto je fakt dobrý, když máte tu nastavitelnou velikou škálu stupnice, je to něco jak u výboje, u elektrického obojku, je strašně fajn, když máte to světlo, kdy ho můžete toho psa najít ve tmě, anebo aspoň ten pípáč, kdy toho psa můžete najít podle toho sluchu. Já se teď budu bavit o obojkách české výroby, protože s těma obojkama mám jak s protištěkacíma, tak s elektronickýma, tak těmahle vibračníma jako velice dobrý zkušenosti. Nepatří mezi topku těch obojků, nemají nějaký extra technologie, ale zase jsou pro nás Čechy ufinancovatelný a jsou prostě jako to je dělník, ten nezničíte, ten obojek, když ho zničíte, tak ho pošlete tady poblíž k Lunchcrownu na vlastně reklamaci a vám ho tam opraví. Prostě není to žádná extra high jemná elektronika, ale zase to není žádnej nespolehlivý krám. Uměrně ceně, jo? Takže fakt jako říkám kvalitní výrobek. Já mám zkušenosti, jak tady s tou řadou Dčkovou, takže s těma D-Control, Dog Trace. Dčková řada, tohle je normální, jakoby jenom elektronický obojek bez těch vibrací a když se podíváte na ten pípač, tak to je. Jo, zase to není nějak nastavitelný a když toho psa máte někde zalezlýho a je to jako proti větru, tak to ani slyšet nemůžete a nemůžete si tam nastavit jiný zvuk. Tady ten obojek nemá vůbec vibrace. Dřív, když začínaly elektronické obojky a nebyly tady ještě vibrační obojky, tak pro hluchý psy se používaly normální elektronické obojky s tím, že prostě jim tam posílali ten nejnižší stupeň. A pro některý psy, pro ty, který se bojí těch vibrací, to může být cesta. Já jsem takových psů moc teda neviděla, jo. Bude to asi z ranku nějakých menších plemen, ale myslím si, že to může být fakt i cesta místo toho tam tomu pejskovi poslat nějaký takovýhle malinký výboj, protože i tyhle ty obojky, když se to dá na ten stupeň 1,
Jo, tak kde to pálí, jo, tak jo, vidíte, jako, že bliká, že příjem a jo, fakt to nebolí nic. Samozřejmě říká se, že pes má 10x větší citlivost na ty elektrické výboje. Takže je to i cesta používat tady to a v případě nouze, kdyby ten pes neposlech, mu tam poslat ten booster, tu pecku. Což s tím já mám strašný problém. Já jsem měla strašný problém, že ten pes neslyšel, když nezareagoval na ten vibrační obojek, tak jsem si říkala, koupím si nějaký elektronický obojek, výcvikový obojek, který je dimenzovaný jak na ty výboje, tak na ty vibrace. A já jsem si ho koupila. Pokud se zase budeme bavit o českých výrobcích, tak je to zase D-Control, Doctrace, Profesionál, řada 1000. Ten nejmenší obojek, co je na trhu, je fakt maličkej. Ale já nemám to srdce tomu psovi tam poslat ten výboj. Za co? Za to, že je prostě zaujatý čucháním a ano, měl by nějakou desetinou kapacity toho mozku, když je na volno mě vnímat, ale já prostě nemůžu. Protože já nejsem si jistá, když já mám ty své, jako fakt ten šmejt obojek, jestli on to vnímal a nemůžu prostě eticky mu tam poslat ten fakt tu pecku. Mohla bych zkusit mu tam poslat jedničku, jak jsem tady držela třeba to, ale já si myslím, prostě nejde to, no, nějakou mi to eticky nejde, takže je na vás zvážit, jestli třeba fakt byste chtěli mít jako tu jistotu, že ten pes se otočí a mít možnost mu tam poslat ten výboj. Oni říkají impuls, jo. Oni neříkají elektrický obojek, ale říkají elektronický výcvikový obojek a výboj není výboj, ale impuls, ale je to úplně to samý, jo. A teď je jenom na vás. Já jsem si tady koupila teda tu nejvyšší řadu a když to porovnám, jo, tak tón je spíš klikr a je to strašně složitý ovládání. Když to porovnám s tou dačkovou řadou, tak to je taková jako user friendly, prostě vidím, zmáčknu a tady prostě si všechno můžete nastavit, přenastavit a že je to strašně složitý a na mě strašně komplikovaný, jo. A takže, jo, ten klikr je takhle. Já to zkusím jako přenastavit, jo. A má dva úrovně. Jenom takovýhle cvrk. Jednou zmáčknete, ono to udělá cvrk a ta úroveň pod tím je... Vlastně, co držíte, tak mu to dává ten zvuk, jo. Spíš je to dělaný tenhle ten obek, spíš ten jako klikr, jako potvrzení něčeho, jo, než jako trest. Protože tady, když se všimnete u těchto obojků, tak hodně lidí ten zvuk používá jako trest, jako to poslední varování, last call, než ti uletí letadlo, než tam přiletí ten výboj. Tohle to je prostě obojek celkově profesionální řada, takže už je to jako na takovou jako jemnější práci. Tak když se budeme bavit o světle, tak to je perfektní, to vám takhle bliká. To je úplně super, ale další věc, ono vám to vyždíme hned baterku. Nevím, jestli je to tím, že tohle je extra malý přijímač, když si to s tou normální řadou. Jo, takže ten rozdíl je tam až takovejhle, jo. Jestli je to tím, že tohle je fakt ten úplně nejmenší přijímač, ale prostě vám to vyždíme baterii, takže to je fakt jenom řešení na chvilku, ale dá se. Tak a já se teď budu snažit přepnout do módu vibrací. A máme tady mod vibrací a vibrace to má jenom dvě, jenom takhle, že vlastně po tu dobu, co držíte čudlík, to vibruje, což by mě absolutně stačilo, ale nemá to nastavitelnou vejšku vibrací, takže když vy si koupíte takhle profi obojek a budete mít nějakého toho bázlivého psa, tak stejně bude lepší, když mu tam budete posílat ten první stupeň výboje, normálně klasického. Jo, takže tohle je docela... mi přijde takový jako strašně málo nastavitelný, když to chcete pro hluchýho psa, který se v nějakém prostředí začuchává. Přijde mi to málo variabilní. Tak, pak to má ještě druhou funkci vibrací, jako možnosti vibrací, že vy vlastně zmáčknete jednou, ono to pošle takový jenom vrn. Což by pro mě tam ani být nemuselo. A to je celý ten fígl těch vibrací, takže já jsem si koupila obojek profi, abych zjistila, že ten speciál pro hluchý psy je daleko pro mě jako user friendly a stejně toho psa pouštím jenom tam,
kde prostě nepotřebuju nějaký extra rychlý reakce, aby se i hned na mě otočil a mohla ho jako zadaunovat. Kdybych to potřebovala, použila bych třeba, a potřebovala toho psa pustit, tak bych třeba použila flexi vodítko nebo nějakou další šňůru. A co bych vám ještě chtěla říct, firma Deacon Doctrace vyrábí, takhle to vypadá úplně stejně. Já jsem to kdysi měla na toho mýho prvního psa, na tu ovčačku, když byla hluchá. Takhle to vypadá obojek, který má funkci jenom vibrací. A nevím už, kolik druhů vibrací ten mají, že ty vibrace třeba vibrujou a jako vibrujou a pak z ničeho nic začnou vibrovat jako jiným druhým vibrace, jako jestli se chápem, aby toho psa to upozornilo. Má taky funkci světla a jestli byste chtěli jít jenom do vibračního obojku a nechtěli byste třeba, což se stalo mně, kupovat něco z takových těch Amazonů, AliExpressů, kdy prostě jako já jsem v podstatě koupila dva obojky, abych zjistila, že jeden je úplně na prd. A chcete rovnou koupit něco pořádného, kde to bude mít několik let záruku a podpořit český průmysl, doporučuji koupit tuhle tu řadu. Jmenuje se, já nevím, jak se ta řada jmenuje, ale jmenuje, je to vlastně Doctrace D-Control a je to něco jenom pro hluchý psy, vypadá to úplně stejně a stojí to, nevím, okolo 3 000, 3 500. A je to úplně super, protože ty vibrace jsou vyloženě tam dělený na míru, stejně jako tady, myslím, že je to ještě lepší, ještě je to vychytanější, že ty vibrace tam jsou různý druhy, tady máte jako jeden druh vibrace, ale můžete si vybrat intenzitu a tam si myslím, že si můžete vybrat intenzitu i ty druhy vibrace, že vibrujou, a pak nedou, že jsou tam prostě takovýhle módy, aby toho psa to jako vytrhlo z toho čuchání. Takže zase musíte vy si říct, jestli máte na to tu sílu tomu psovi tam poslat třeba ten velký výboj, když nevíte, jestli vůbec jako ucejtil ty vibrace. Jestli na to máte ten žaludek. Ale teď, když jsem natočila to video, tak vlastně jsem zjistila, že bych taky mohla zkusit, když mám tady ten obojek. Mu tam tomu psovi pustit jenom tu jedničku, jenže zase tady u toho obojku je problém, že on má jenom opravdu, jak jsme si ukazovali, jednu intenzitu těch vibrací. A já si myslím, že tohle na toho mýho psa, který je ignorant k vibracím, stačit nebude. Takže já doporučuji po zvážení a to, co se stalo mně, prostě si koupit originál vibrační obojek a nekupovat tady to, že si koupíte něco jako univerzálního, protože tenhle ten obojek nebo tyhle ty obojky jsou spíš koncipovaný jako ty vibrace, aby to byl povel pro něco a ne, povel pro něco, ale spíš třeba jako místo klikru to někdo používá, že psovi zavibruje. Ale není to používaný, aby to bylo jako trest, což hodně lidí se mě ptá, jestli může použít vibrační obojek jako trest. Já jsem to zkoušela u spousty psů a nikdy mi to nefungovalo. Prostě to chování, který ten pes dělá, pro něj má daleko větší hodnotu, než že mu něco vibruje na krku. Bylo to prostě moc slabý, takže si myslím, že i tyhle ty vibrace by byly slabý, aby to ten můj pes zareagoval v tom rušném prostředí. Samozřejmě takhle. Snažím se toho psa na to citlivět. To ano, ale jo, jde to, ale co nejvíc mě pomáhá, aby ten pes furt se mnou udržoval oční kontakt, anebo se udržoval v mém rádiusu. Což zase uděláte těma konceptuálníma hrama. Konceptuálníma hrama jakoby na zónu odměn a prostě různýma těma hrama na přeorientaci, protože jakmile on se přeorientuje na něco jiného, tak se umí po chvilce zase přepnout na mě a zvyšováním hodnot, protože ví, že když přepne na mě, je to nejlepší na světě. Takže to se mi daleko víc osvědčilo, než různě takhle kupovat obojky, dávat do toho šílený prach. Jo, kupte si nějaký třeba vibrační obojek nebo i ten elektrický, ale nespoléhejte na to. Nejde na to spolehnout, na to, že ten pes se vás bude držet a vy víte, že se vás drží a že je rád u vás, na to se spolehnout můžete. Když zrovna se u vás nedrží, no tak patří na vodítko, je to tak, nebo na dlouhou šňůru. A hlavně i ty vibrace.
je potřeba trénovat, aby to vůbec jako pochopil. A i ten výboj je potřeba trénovat. Když už budete dávat tu jedničku, aby on pochopil, že to není trest, ale že to znamená podívej se na mě. A teď já si nejsem jistá s tím posíláním toho výboje jako vlastně povel podívej se na mě. Nejsem si s tím jistá, nemám s tím zkušenosti, ale klidně mě můžete někdo říct, že třeba jste měli hluchýho psa, děláte to takhle x let a můžeme se zase obohatit. Mně se to neosvědčilo, mně se prostě osvědčil klasický vibrační bobek, který má x různých úrovní a x různých druhů vibrací a x různých druhů zvuku, protože to je pak nenahraditelný, když se vám ten pes někde ztratí, tak si zapípáte, zjistíte, že je za váma. Že za váma chrápe někde v rohu zalezlej. Takže napište mi klidně váš názor, já budu moc ráda, když se v této tematice posunu, protože pro mě je to nový. Zkouším jako už asi rok o tom shromažďovat informace i ze zahraničí. A probudilo se mi dítko. Ale to je to, na co jsem teď prostě přišla. Nejlepší je vibrační bobojek, kvůli té variabilitě a třeba mi i napište, jestli někdo používáte, kdo má slyšícího psa vibrace jako trest. Jestli vám to funguje. Mně to nefunguje, nefungovalo to u žádného psa, na kterého jsme to zkoušeli. Protože někdy, nebo tak dost často lidi mají jako nápady, že si koupí vibrační obojek a že ta funkce těch vibrací na tom obojku slouží jako trest. Jo, když si porovnáte i ten klikr, čekejte, ježiš, já doufám, že to nastavím dobře. Když si porovnáte i ten klikr na tom profesionálním obojku, nebo ten zvukový signál, tak asi tohle nebude jako sloužit jako trest pro toho psa. Protože já potřebuju, když vyšlu ten signál, teď to posral last call, tak jsem ráda, když to slyším a jsem si jistá, že to slyší, já už jsem ho vypla, že to slyší i ten pes, že ho trestám za něco, co slyší a že on se rozhodl, že neposlechne. Jo, takže když to porovnám tohle, tak to je fakt varovný zvuk a já to na dálku daleko líp slyším a můžu říct, on to pes neudělal, teď ho můžu potrestat, než tohle. Jo, prostě ty obojky, každej je konstituovaný něco jiného. Tohle je prostě D-čková řada, která je prostě pro lajky, je to jednoduchý ovládání a je to prostě takový jako na tu hrubou práci. Chcete se dostat z bodu A do bodu B, potřebujete nějaký dopravní prostředek, třeba ať je to rikša, hlavně ať na vás neprší, jo. Tady to už je prostě dělaný, prostě ta řada se jmenuje profesionál a už je to dělaný. Potřebuju se dostat suchou nohou z bodu A do bodu B, potřebuju se dostat tak, abych seděl pohodlně a potřebuju se tam dostat s nějakou jako úctou a citlivě. Takže tohle už je na tu jemnější práci. Samozřejmě tady na tu tvrdší práci to má tu funkci toho výboje, je tam dostatečná ta široká škála. Ale když, ježiš, teď zase odbíhám, když si vezmete tenhle ten obojek a tenhle ten obojek v tom impulzu, když si dáte ten impuls jako sami na sobě, tak zjistíte, že tenhle ten je takový jako fakt učesaný ten impuls. Jo, není to jako když vás kopne kuň, ale je to jenom jako, jo, zaznamenáte to a jo, aha. Jo, tady to opravdu, jako, jak říkají ty lidi, co mají ty Martin systém z obojky, tady ty obojky fakt kopou a je to dělaný na to, abyste toho psa tím trestali. Tady u toho si už můžu představit, že ty výboje jsou takový jako kultivovanější, že by s tím šlo dělat i negativní posílení. Tady u toho byste tomu psovi ten cvik prostě tak jako hnusně ten obojek kope, znepříjemněli, když to tady je takový fakt kultivovaný. Samozřejmě má to i tu stupnici. Hlejte se, já teda osobně to nikdy nepoužívám v tom stylu, ty obojky, aby to bylo fakt jako strašný averzivum. Já vždycky tam, já vydám video k tomu, to vždycky stavím na několika nohách, ten cvik, že ten pes ani kolikrát jako z 99% vždycky u toho přivolání třeba přijde. Aby se to nemuselo použít. Já dělám všechno pro to, aby se to nemuselo cíleně použít jako averzivum, ale vždycky to používám jako bezpečnostní pojistku, jako poslední možnost. Takže já jsem tady ještě ten obojek jako na velkýho psa a na maximum nepoužila.
Tady ten hobek jsem teda na maximum a na velkýho psa použila, ale ono se mi stalo, že se tam prostě vyplavily ty stresové nebo ty hormony dopaminy a ten pes šel lovit a stejně se na to vyprd. Ale nebyl to můj pes a byl to labrador. A prostě ty labradoři jsou takový tanci a neměl dodělaný ty cviky. Takže jsem na to šla strašně brzo, protože kdybych to, tak se to ani nestane. Byla to moje chyba. A prostě není to můj styl prostě pustit psa mezi zvěři, když vím, že neumí kontrolovat své emoce. Já ho to nejdřív naučím a postupně to zatěžuju. Jako takhle, on to není proces na dlouho. Ono do měsíce to máte hotový, ale i bez použití elektriky úplně. Ale třeba je fajn, pokud si nevěříte, tak ji tam nechat jako takovou záchranou brzdu. A kolikrát se mě stalo i u klientů, že psovi jsme nasadili elektriku a najednou ten pes přestal jako utíkat. Protože najednou ten klient prostě byl v klidu. Jo, protože ono se to pak už zacyklí, že jdete ven a Ježíš Maria, a teď to ten pánček, ten pes toho pánička cítí a já nechci být tuto pánička, když je takový vystresovaný a prostě vám tam zdrhne, protože to je nejlepší zábava v tu chvíli, než být u vystresovaného pána. A kolikrát se mi stalo, že nasadili tu elektriku, ten pes byl úplně v pohodě, ani neutek. A nebo kolikrát se mi stalo, že jsme šli s tím klientem, jsme šli na tu procházku, on toho psa pustil, prostě dělal to, co jako, a ten pes neutek. Protože najednou bylo něco jinak a my jsme rozbili ten jeho stereotyp a ten klient, on byl jako klidnější, že někdo jde s ním, někdo, kdo má plán, kdyby se to stalo, že uteče, tak já zasáhnu. Prostě oni vám, některý typy lidi, dají takhle důvěru a kdyby se to stalo, tak ona to vyřeší. V tu chvíli oni nejsou nervózní a ten pes zůstal u nich. A cvičil s ním a všechno v pohodě, protože zjistil, že ta největší zábava je u toho psovoda, tak proč já bych jako tamhle šel lovit a nechával na sebe řvát. Samozřejmě zase jsou to určitý typy psů a určitý typy lidí, nemusí to být u vás, protože ten výcvik psů prostě tam je takových jako variant psů, povahy psů, lidí, v jakém prostředí žijou, jaký je to plemeno, jak je starý psovod, jakým stylem výchovy ten psovod jako procházel sám a co je, jaký výcvikový styl je s ním v souznění. Takže to se taky stává, jo, a pak stačí jenom nasadit elektriku a pak jsou úplně jako v pohodě, že ten pes ani neloví, protože jako proč, jo. Protože s tím pánem super, najednou pán kouká, že pes kouká po něm, říkám, no tak s ním si zacvičte, poházejte mu ten míček a kolikrát, pokud jsou to ovčácký plemena, tak oni chtějí tu spolupráci s tím člověkem, jo, oni nechtějí jako honit tu zvěř, ono pro ně odměna není ten míček, když dáte ovčákový míček, ale to, že ten pánček se s ním raduje. Jo, to vidíte třeba dost často na agility, ty borderky, který mají v hubě míček, stojí okolo parkouru. A prostě oni sice mají ten míček, jsou spokojení, ale čekají, až ten psovod s nima začne něco dělat. Jo, oni mají už ten míček, ale oni pro ně největší jako will to please. Prostě to zadosti učinění, že můžou někomu udělat radost, zavděčit se. A to je třeba trošku jako rozdíl mezi loveckým psem a mezi pasteveckým psem. A ty niance jsou tam ještě jakoby, třeba pak ještě honácký pes funguje jako ještě jinak, jo, takže to není všeobecně, že když máte jako pastevecký plemeno, ale musíte se jak konkrétně, jestli tam je ta spolupráce s tím člověkem blízká nebo ne, jo, protože když budete mít, já nevím, co teď se jmenuje pastevecký pes, třeba nějakého kavkazáka, tak prostě ten je zvyklý sám si jednat sám na sebe. Hele, to už je to strašně dlouhý, zase se kecám o těch obojkách. Takže klidně mi dejte vědět, jaký vy máte zkušenosti, vibrační obojek, hluchý pes. Klidně mě dejte vědět hluchý pes a impulzy. Na nejnižší stupně klidně mi dejte vědět a můžeme se jako obohatit a podiskutovat o tom. Klidně, který značky obojků se vám jako vyplatili, osvědčili. Samozřejmě tohle to lidi, kteří mají ten obojek chameleon, tak řeknou, že jsou to srajdy. Ale co si budeme povídat, tak normální člověk si asi chameleona, nevím, kolik stojí, 30 litrů. A tam už to jde po rádiovém signálu. Asi si normální člověk jako ten obojek jako nekoupí. No. Takže
Takže tak, takže dejte mi vědět, jsem moc ráda, že jste dokoukali až do konce. A kdybyste mě chtěli podpořit, tak potřebuju zvýšit dobu sledování, takže klidně si puste nějaký videjko a nekoukej, nějaký dlouhý videjko a nekoukejte na něj. Ne, dělám si srandu, bylo by to super, kdybych se dostala k nějaký monetizaci tohohle kanálu. Napište mi do komentářů, budu moc, moc, moc ráda, budu moc ráda za všechny lajky, budu ráda i za všechny odběry, budu ráda, když mi něco napíšete, klidně, když nebudete souhlasit, anebo pak se nad tím můžeme jako společně zamyslet a zjistit, že vlastně jako ta moje cesta není nejlepší, můžete mě dostat na nějakou jako efektivnější a lepší cestu, za což bych taky byla ráda, že nemusím prošlapávat někdy i dost bolestivě tu cestu, která je slepá a tak, no, proto se třeba i snažím sledovat ty trendy v zahraničí, ale v zahraničí nejsou v tomhle segmentu o moc, jakoby těch hluchých psů a vibračních obojků, nejsou o moc vepředu, myslím si, že jsou úplně na stejný úrovni jako my, takže tam jako není kde čerpat, že by tam bylo 20 let zkušeností, jo, a je k tomu hrozně málo zdrojů. Spíš se to jakoby, spíš to přibírám i třeba jakoby z toho taktilního výcviku, že potřeba toho psa naučit uhnout tomu tlaku, jo, že třeba když mu zaťukám na zadek, tak on ví, že to je jako neverbální sední a tím ho zase jako citlivět na vnímání toho svého těla, ale když máte starého hluchého psa, tak je problém, že ono ho stejně už v základu všechno bolí. Takže zase už se rozkecávám. Takže klidně dejte vědět. Jsem ráda, že jsme tu spolu mohli pobejt. Rozloučím se s vámi jako tradičně. Mějte se rádi a bavte se svým psem, poslouchejte, co tomu psovi vašemu vyhovuje, nevyhovuje a hlavně, co vyhovuje vašemu týmu, protože udělejte si to hezký. Život je krásný a pa, pa.